Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se budeme bavit o armádním vybavení, o armádních maskáčích nebo o armádním oblečení. Nebudeme se bavit ani tak proč, nebo jakým způsobem maskovat, co maskování má dělat, nebo tak. Nebudeme se bavit o maskování, ale budeme se bavit o oblečení. Prostě lidově se tomu říká maskáče a je úplně jedno, jestli je to jednobarevn, nebo jestli je to nějakým způsobem flekatý. Co si pamatuju, tak od jak živa se tomu říkalo maskáče. Oblečení pro vojáky prošlo samozřejmě za ty roky určitým vývojem. Před 150 lety vojáci neměli důvod se maskovat, chodit v nějakým nenápadným oblečení, ale naopak armády chtěly, aby bylo vidět, že na to mají, peníze. Takže ty uniformy byly takový výrazn, honosn, barevn, různobarevn kombinace, třeba červená s bílou a tak. Prostě dávali tím najevo, že mají peníze na to, aby prostě vojáci měli fešácký uniformy. Až někdy po první světové válce se začalo řešit víc maskování. Samozřejmě už za první války vojáci nějakým způsobem v některých jednotkách řešili oblečení, řešili individuální maskování nebo oblečení. Každopádně to oblečení mělo buď šedivou nebo zelenou barvu a až teprve po té první světové válce se trošičku začalo řešit maskování jakoby ve smyslu splynutí s okolím nebo rozbití té siluety. Tak, kdo s tím začal? Říká se, že s tím začali Němci. Že Němci začali po první světové válce trošičku víc pracovat s uniformama, začali pracovat s různýma flekama a po druhé světové válce, nebo už při druhé světové válce, postupně na to přicházely různé armády a snažili se nějakým způsobem odlišit. Československá armáda fungovala dlouhý roky na oblečení, myslím, že to byl vzor 20. Ono totiž to bylo složitý, protože každý ta výstrojní součástka měla nějaký vzor a já si to fakt nepamatuju, tak mi prosím vás nechytejte za patro, za jazyk, kdyby jsem se náhodou přeřekl. Ale ty uniformy z těch 20. 30. let se používaly víceméně i po druhé světové válce vlastně v armádě československý lidový, to znamená ČSLA. Před válkou to byly materiály, se mu říkalo kopřiváky, ale nebyly úplně z kopřivové látky, byly vlněn nebo částečně vlněn, kombinace vlny a dalších materiálů nebo i čistě vlněn a měly různé střihy. Mně se líbilo to, co měli vojáci sloužící v britské armádě, nebo který odešli nebo vstoupili do řad československých armád nebo československých složek v Anglii, protože to oblečení už bylo takový volnější, už mělo i vychytanější kapsy, ale pořád to ještě nebylo ono. Byly různé battle dressy atd. Někdy po druhé světové válce se začalo řešit to oblečení, aby bylo volnější, aby člověk měl volnější pohyb v tom. A po té druhé světové válce byl u nás hodně vliv samozřejmě ze západu. Bralo se z německých vzorů, bralo se z anglických vzorů a pak přišla doba, kdy experti nařídili podle západních vzorů se nebudeme vystrojovat, nepůjde ten vývoj tím směrem, ale půjdeme tím ruským směrem. Takovou tou unifikací Varšavské smlouvy a tak byly samozřejmě jehličky, které mám tam vzadu, což byl asi nejdéle sloužící vzor, když opominu současný vzor 95. Ale do té doby, než byly jehličky vůbec zaveden, tak tady bylo řada různých pokusů o to minimálně ty průzkumné a výsadkové jednotky zamaskovat nebo oblíknout tak, aby jim to vyhovovalo k té činnosti, kterou mají. V těch 50. 60. letech tady byly různé přelečníky, byly tady různé kamuflášky. Já je bohužel ve sbírce nemám, ale hodím sem fotky, abyste si uměli představit zhruba, jak to vypadalo. A první pokus o nějaký lepší maskáče byl, tuším, že to byl vzor 60, Mlok. Mloky na můj vkus
byly moc světlí. Prostě tady do toho prostředí byly zbytečně moc světlí, ale vím, že se vyvážely do Afriky a že tam fungovaly řadu let. Myslím si, že i Kadáfí měl, nebo Arafat, že měl oblečení právě československého původu, vzor Mlok. Mloky můžete vidět teď na obrázku. Jak říkám, kdysi dávno, když ještě se prodávali za pár korun, tak mně se ten maskáč vůbec nelíbil. I když jsem měl celý komplet, tak jsem ho prostě prodal. Dneska už bych byl milionář, protože strašně tyhle ty maskáče stouply na ceně. Já jsem samozřejmě, když jsem začínal s maskáčema, tak jsem chodil v jehličkách. Jehličky byly zaváděn od roku 63, myslím, že byly 3 nebo 4 varianty různých materiálů i různých potisků. Byla to vlastně unifikace maskovacích vzorů, který měla Varšavská smlouva, a na rozdíl od toho, co měli třeba borci v NDR nebo v Polsku, kde byla látka jednobarevná, tak my jsme měli, nevím, jestli na tomto kousku to zrovna bude vidět, ale bude to vidět takhle zevnitř, my jsme měli bílou látku, na který byly natištěn takový kapky, a pak tam byly natištěn právě jehličky. A já to vidím, ale nevím, na tom videu to asi vidět nebude. Záleželo samozřejmě, jaký ten materiál to byl, jaký provedení to bylo. Některý měli výraznější ty flíčky, některý měli méně výrazný. A fakt je ten, že tohle to byl takový dost používaný vzor. Materiál byl skvělý. Velmi pevný, odolný. Myslím si, že i ten vzor toho maskování byl celkem fajn. Horší byl střih třeba u kalhot, který byly dole moc upnutý a kapsy byly takový plochý, nedalo se tam nic dát, ale samozřejmě ten vývoj jde nějakým způsobem dopředu a jehličky řadu let jsem je používal. A pak jsem přešel na americký maskáče, protože se mi líbily širší kapsy, líbil se mi lepší střih a líbily se mi samozřejmě ty fleky. A když jsem se dostal na vojnu v roce 1994, tak jsme krátce, ale velice krátce, myslím, že jenom v přijímači, měli československý vzor maskovací, vzor 85. Tyto osmový kalhoty mám na sobě. Mám výsadkářskou verzi, která má na boku skrytej nůž nebo kapsu na nůž. Mám na to, o tom natočen video, tady někde v tom íčku, nevím, jestli tady nebo tady, si to můžete najít. Každopádně to byl jednobarevný vzor. Jako všechno byly to bluza, byl to kabát, byly to kalhoty, byla to čepice. A tenhle ten materiál byl takovej, byla to směsovka, nebyla to čistá bavlna, byla to směsovka a byl to takový materiál ne moc prodyšnej, ale zase na druhou stranu byl odolný, že by někde někdo měl něco roztrženého, to ne. A kdyby si tenkrát popracovali trošku s tím střihem, tak by to bylo i fajn. Já nosím ty výsadkový kalhoty proto, protože mají zvýšený pas oproti klasickým 5.8 a mají právě tu skrytou kapsu na nůž, což mi vyhovuje. Jenom jsem si je předělal, sundal jsem ze všeho knoflíky a nabouchal jsem tam druky, protože si myslím, že ty druky jsou top. Takže vzor 85 fungoval až do zavedení vzoru 95, což je tenhle ten potisk, co mám na sobě. Každopádně u toho vzoru 85 ještě tady byl 85 letní, což byl vlastně trošku jinak barevně řešený. Střih byl podobný, ale bylo to jinak barevně řešen, hlavně byl jiný materiál. Byla to čistá bavlna, byla to taková jemná bavlna, říká se tomu kuvajtky. A já jsem ty kuvajtky měl, že už jsem z toho vyrost, měl jsem jak bluzu, tak i kalhoty. Byl to velice příjemný materiál. V tom 90. roce, kdy byla válka v Kuvajtu, tak na ty podmínky, kam to šlo, to bylo celkem fajn, dělali se k tomu i boty, i se k tomu dělal klobouk a bylo to opravdu, opravdu zajímavé. Vrátím se zpátky do roku 94 v mojí službě u hloubkového průzkumu. Když jsme nastoupili, dostali jsme 5.8, to znamená, dostali jsme jednobarevný maskáč, jaký měli všichni, a v tom jsme fungovali zhruba měsíc. Jenom naši instruktoři už měli tyhle ty maskáče, tohleto jsou Slovače, proti momentálnímu vzoru 95 mají trošku jiný barvy.
Tohle to jsou 95 víceméně, jak je znáte, i když jsou už asi taky 20 let starý, ale tohle, tyhle ty takzvané slovače, byly takovej předvoj 95. Proč předvoj? Předvoj proto, protože tyhle ty slovače, který mám, tak jsou vyroben v roce 92. Je tam někde ještě přejímací značka. A naši starý na vojně už je měli v roce 93, je používali. A pak po vojně jsem se bavil s člověkem, který už v 90. roce u chemického průzkumu tyhle ty maskáče, které byly označen vzor 85 výsadkové s potiskem, už je testovali v roce 90. Ty slovače jsou úplně jiný materiál než maskáče, který jsou 95-kový, který jsou teď. Měli jednu velkou nevýhodu, a to, že strašně rychle odcházely ty barvy a strašně rychle se to sepralo. Tenhle ten kabát se vyfasoval v roce 94. Prošel se mnou celou vojnu. Po vojně se záhadně ztratil, pak jsem ho musel zaplatit. Dal jsem za něj 1850 korun tenkrát. A mám ho prostě z nostalgie, i když ho ne často používám, ale mám ho, vozím ho v autě, mám tady čerta, mám tady vložku, a když je kosa, nebo někde prostě jsme na stojce, nebo děti potřebují zahřát přítelkyně, nebo tak, prostě je to takový pracovní kabát. Měl jsem i kalhoty, i blůzu, a kdysi dávno jeden můj kamarád, který měl velkou sbírku výsadkových věcí, tak si ode mě vyžebral tenhle ten komplet. Já jsem mu ho pustil a teď to lituju, protože prostě pro mě to byly takový první pořádný maskáče. Mně se ten vzor líbí do teďka a samozřejmě v armádě je pořád používaný, i když jsou nějaký snahy ho nahradit. Vrátíme se k tomu vzoru 95. Vzor 95 v roce 95 byl zavedený a vím, že maskáče, který byly od roku 96, už měli trošku jiný ten poměr barev a každý rok jsou ty barvičky trošku jiný a i materiály jsou jiný, dělají se ripstopový, odlehčen verze, pak se dělají celoroční, které jsou silnější. Každopádně proti tomu prvnímu materiálu, proti slovačům, je to fakt tenkej materiál. Tohleto, tyhle ty slovače bych přirovnal právě k jehličkovému materiálu, který byl velice příjemný, odolný, jediné co, že tam nedržely ty barvy. Xkrát jsem se o tom bavil s lidma, xkrát mi bylo vysvětleno, že to je rok 95, to znamená, že jsme je nemohli mít, asi jsem blbej, ale my jsme je prostě měli, plus jsem vám tady odpravil tu historii. Dělají se ještě maskáče ve vzoru 95 pouštním. Já tu mám klobouk v pouštním vzoru. A samozřejmě se dělají různé varianty. Dělají se zase ripstopový, nebo se dělá čistá bavlna. Tohle to je čistá bavlna, ještě právě z té původní várky. A tady je krásně vidět rok výroby 92. Přesně tak to prostě bylo. To, že je to vzor 95, neznamená, že už to nebylo předtím, že se to netestovalo, že se to nevyrábělo. Prostě jmenuje se to vzor 95, ale už v roce 90 tyhle ty maskáče, konkrétně slovače, se používaly u hloubkových jednotek. Buď je měly na testování, anebo u některých už byly zavedeny. I když jsem samozřejmě měl spousty různého vybavení, tak nejsem sběratel, nejsem takový úplně ortodoxní, že bych musel tady od toho mít to přesně tak, jak to bylo. Ale snažím se prostě všechny ty věci vyzkoušet a to, co funguje, tak si nechávám. Tady na ukázku jsem měl pár věcí, protože teď jsem likvidoval takovou svoji pracovnu. A já jsem si říkal, dřív než se těch věcí zbavím, tak natočím tohleto video, protože jsem ještě nikde neviděl, že by to někdo dal dohromady. Samozřejmě nemám tady na ukázku mloky, nemám tady kuvajtky a další věci. Klidně mi dolů doplňte, pokud někdo máte zmáklou tuhletu historii, ale vývoj toho všeho jde strašně dopředu. Teď se řeší nový maskovací vzor, nebo respektive všichni furt jedou v 95. s tím, že speciální jednotky třeba používají multikem. A firma 4M vymyslela a udělala prototypy materiálu maskování, který by mohlo teoreticky být něco jako je multikem. Jmenuje se to Mimic, nebo tomu říkají Mimic. Vypadá to zajímavě, hodím vám sem teďka fotku.
Vypadá to hodně zajímavě a myslím si, že by to mohlo vyřešit ten problém, kdy by mohli vojáci mít univerzální oblečení do různých prostředí. Já si myslím, že vzor 95 tady v našich podmínkách funguje. Samozřejmě jsme členy NATO, jezdíme, montujeme se do různých konfliktů různě po světě, takže je tady ta nutnost mít reagovat na ty změny toho podnebí a toho nasazení, ale na ty naše lesy, louky je 95 pořád prostě dostatečné. Hodně mi 95 připomíná britský vzor DPM, což byl vzor, který oni zaváděli v nějakých asi 70. letech. A musím říct, že to funguje skvěle. Myslím si, že tam i naši chytli inspiraci. Škoda, že nechytli inspiraci i ze střihem, ale už se to postupně mění, protože přichází tady na trh firmy, které se zabývají právě vývojem, výrobou a i sami testují vybavení pro vojáky a to je fajn, protože se to posouvá dál. Roky ta česká a československá armáda byla taková strnulá, nic moc se nevymýšlelo. Samozřejmě po té válce, když se zase vrátím na začátek, byly tady takové snahy, zvlášť od těch lidí, kteří bojovali na západě a viděli to u Britů, Američanů, Kanaďanů, kam jde ten vývoj, jaké jsou možnosti, ale tím, že se to všechno přesunulo směrem k Rusku, tak se to zastavilo. Přitom Rusáci na tom nejsou vůbec špatně, Rusové minimálně po nějakém tom roce 95-6, tak šli strašně dopředu a mají spousty různých maskovacích vzorů, různých materiálů a ty jejich převlečníky nebo ty jejich gorky jsou úplně geniální. Je to prostě vymyšlené dobře a nebojí se experimentovat a je to super. Myslím si, že u nás by taky to zkostnatilí se mělo malinko posunout a měli by víc experimentovat a by to oblečení nebo to vybavení bylo vhodné do 21. nebo jaký je století. Tak, jsem se rozkecal. Řekl jsem něco o historii, ukázal jsem pár kousků, který mám. Samozřejmě jsem vždycky všechno nosil, zkoušel a musím říct, že i když nosím a používám třeba britské oblečení, takže se rád k tomu českému vracím. Jenom prostě ty Britové to mají vychytanější, ale o tom tady řeč nebyla. Byla řeč o maskáčích, o oblečení, který používala československá armáda od nějakého roku 1918 až do dnešní doby. Není tady úplně všechno, jak říkám, pokud máte nějaký zdroj informací, video, kde by se člověk mohl načerpat nějakou novou informaci, tak to klidně hoďte do komentáře. No a já se budu těšit u příštího videa zase. Ahoj.